Ahoj děti, podíváme se na stranu 52 na úvodní žlutý rámeček začíná síť kvádru. To by mohlo být něco podobného jako síť krychle. No, uvidíme. Síť kvádru se skládá ze šesti obdélníků nebo šesti čtverců a obdélníků. Přičemž je možné z této sítě kvádr složit protější stěny kvádru jsou stejné, proto i v síti kvádru budou vždy dvojice schodných obdelníků nebo čtverců. Tak, docela hodně informací, ještě jednou a podívám se tady na tu síť. Se skládá ze šesti obdelníků nebo šesti čtverců a obdelníků, tak jak je to v našem případě. Tohle vypadá 1, 2, 3, 4, 5, 6 na šest obdelníků. Tak možné z této sítě kvádr složit. Tak, jak skládáme postupně. Stěna 6 jako dno, zprava zleva trojka čtyřka, ze předu dvojka pětka ze zadu, získávám takovou krabičku, kterou stěnou jedna uzavřu k ten kvádr. Dobře. Protější stěny kvádru jsou stejné, takže tady už to vidím, co jde proti sobě. 1, 6, 3, 4, 2, 5 a tady to vidím i barevně, že opravdu ty stěny 1, 6, 2, 5, 4, 3 jsou stejné a proto, proto lze z této sítě kvádr složit. Dobře, tak tohle bych si měl zapamatovat a jdeme dál na další žlutý rámeček. Síť kvádru může mít různé tvary. Mhm. Tak tady je to ma malinko jinak i uspořádané. Tak, aby to byla síť kvádru, co to tam bylo? Šest obdelníků nebo šest obdelníků a čtverců. Tak tady to je opět šest obdelníků. A teďka, aby se to dalo složit, ty protější stěny musí být stejné. Tak se na to dívám. Modrá, šedá, ano. Růžová, zelená, ano. No a co to zle si zabarví? Tak dejme tomu oranžová a hnědá, ano. Teď vidím, jak se to postupně skládá. Tady se dalo nejdřív to víčko modré a tady ze předu se ještě dodala ta jedna bočnice. Síť tu je. A kvádr složený také, takže jedná se o síť kvádru. Teďka ale tady už na první pohled vidím, tady to bylo schodné, ty stěny, ale tady ne. A tady taky bylo schodné a tady to také nevypadá. No a když se to začne skládat, tak samozřejmě, že tady něco chybí. Takže v tuto chvíli tento, tato síť ne, není sítí kvádru. Nejedná se o síť kvádru. Tak, pojďme si to procvičit do prvního cvičení. Přečteme si zadání. Rozhodněte. Zda je na obrázku síť kvádru. Tak víme podle čeho. Musí to být šest obdelníků. 1 2 3 4 5 6 a ty protilehlé stěny by měly být stejné. Tak, hledám protilehlou. Tyhle dvě, Mhm. Uh -huh. Tyhle dvě a tyhle dvě. Takže ano. Tady bude o té protilehlosti docela trošku větší problém přemýšlet. Tak. Tady jsou stejné, tady jsou stejné, tady jsou stejné. Ale jestli jsou protilehlé, tak teďka si to zkusím vizuálně složit. Tohle bude dno, tady to zvednu, tady to zvednu. Když zvednu tohle, tak tohle to mně přijde sem, zvednu tohle, tohle mě přijde sem a tímhle tím to takhle z vrchu uzavřu. Jo, já si myslím, že ano. Šest obdelníků u možnosti C vidím, ale tady se mi něco nelíbí. Tyhle ty dvě sice jsou stejné, ale nejsou protilehlé. Ty jsou sousední. Mají společnou hranu. Jo, kdyby tady ta malá byla mezi nima, tak už by byla protilehlá k téhle. Takže tady už na první pohled tady jsou sousední stejně velké a ne protilehlé. Tady u tedlech dvou to platí. Takže z tohohle toho kvádr nesložíme. No a teď se podíváme tady. Tady, tady dvojice, tady dvojice. Ještě si to zkusím složit. Takže když dám tohle jako dno, tohle zvednu, tohle zvednu, tohle se mi dostane sem. Teďka tohle to přiklopím a tady to uzavřu takhle zprava. Jo. Dobře, takže řešení svítíme zeleně a. Co byste si mohli vyzkoušet vy? No, na nějakém třeba čtverečkovaném papíře takovou síť kvádru načrtnout. Pozor, abyste neudělali síť krychle, jo? všechny stěny stejné, aby to byla opravdu síť kvádru.